Prozradím vám malé tajemství. Filmoví kameramani jsou úchylní. Příklad na našem kameramanovi, když jde běžný divák Karlovými Vary a vidí plakát, řekne si, tak na tenhle film bych mohl zajít. Když jde náš kameraman Karlovými Vary a vidí druhý plakát, třetí plakát, čtvrtý plakát a vidí, že na každém druhém je lidská ruka, řekne si, v tom bude určitě nějaká symbolika. Hold, kameramani jsou kameramani, tak se pojďme kouknout na krátký sestřih všech filmových rukou na filmových plakátech.